kamaráty u vás na koncertech, jako balili tebe? Dostávala jsem dopisy. To ještě v té době bylo? Když si tu hlavu umyju. Ty to myješ, aha, já jsem právě myslel, že jenom na Vánoce. No ne, já jsem předtím měla malej pršák, že jo, toto jsou tři plastiky, než to dokázali. Yeah! Víte, jak se fotí také ty sexy fotoromány? Jestli třeba bych jako měl šancu. Já bych potřeba vyčarovat tak 20 tisíc, to bys uměl? Večerníček pro dospělé. Ruda Late Night. Každý čtvrtek večer na Barrandov Krimi.